Laborky a pořad České televize Zázraky přírody uvádějí projekt Vzduchové dělo. Namířit. Cílem projektu bylo zhasnout svíčku na co největší vzdálenost. Testování prvního modelu probíhalo na chodbě panelového domu. Hustý. Slušný. Testy byly úspěšné a tak už jen stačilo v duchu hesla vyšší výkon kýbl patřičně zvětšit. Model děla od architekta Svobody vypadal nenápadně. Při montáži se objevily drobné technické problémy, které byly operativně vyřešeny až povoláním zdvihací techniky. Škubni, Martin. Škubni. Pro zviditelnění výstřelu a analýzu potenciálního neúspěchu byl prostor děla zadýmován. Hele, a Martin to švenkne? Švenkneš to, jo? No hlavně... Pomalu. No. Hlavně, když tak neprosím tu zeď, já kdyby náhodou. Hlavně, jak máš tu zeď. Tak, Kubaj, Kubaj, nepláchnem tě ještě na to nějak. Jo. Daj to pomalu. Nemyslím si, že by to letělo nějak extrémně rychle. V tomto okamžiku by se v produkční Vojtovi krve nedořezal. Celý štáb se nervově zhroutil. 3, 2, 1. Já jsem se třeba. No letělo to dál. 3, 2, 1, Nakonec jsme na to však přišli. Stačilo zamířit výš. 3, 2, 1, se zvětšujícím se dostřelem stoupala i nálada všech zúčastněných. Produkční Vojta doslova zářil. Pak už se střílelo jako v Sarajevu. 60. Tohle to je ono.1, 2, 1, 3, 2, 1, 3.
Ten jede dobře. Jede dobře. Vidíme, kam to letí. Na to Honzu zamíří, urve mu to bubínky, zamíří se mu brýle a odpadne mrtvý. Otevřít pusu. Otevřít pusu. A prosím tě... velkou silou. Maroš drží krabici a ze 196 stejných krabic postavíme zeď. Hranici 60 metrů, která byla podle našich informací dosavadním světovým rekordem, jsme bez problémů překonali. Ten jde krásně. Ten byl jenom vrcholaj. Ten jde krásně. Se dostal takhle dál, že to hlavně měšte na stranu, protože dostat tou krabicí do hlavy. To je asi rekord, no musím chodit taky. Mohou laborky a pořad zázraky přírody prohlásit, že jsme vytvořili nový český rekord. Yeah.